Dnes byl můj poslední pracovní den. Ano, skončil jsem, ale chci se s vámi podělit o 3 body, proč byste měli vyzkoušet korporát. Za prvý, naučí vás zacházet s obsahem jako s obchodem. Ano, je to stále kreativní, ano, chcete tvořit, ale je důležité si uvědomit, že obsah je jen jedním z mnoha nástrojů, které jsou k dispozici. Za druhé, získáte znalosti od těch nejlepších. Měl jsem neomezené předplatné všech možných služeb, softu, pluginů, tutoriálů, kurzy. Korporát byl pro mě jako náhrada vysoké školy, ale přímo do praxe. Za třetí, korporát je jako obrovský hub. Pracuje tam mnoho oddělení a obrovská parta specialistů. Pokud jste dostatečně aktivní, je snadné se potkat, vyměnit si kontakty a pracovat na osobních projektech. I když byl dnešní den mým posledním pracovním dnem, pro některé lidi může být první. Takže se ničeho nebojte, zkuste to, vždycky se můžete odejít. Moje cesta ale jede dál.